Se nachází restaurace, ve které jsme byli. Právě jdeme z francouzské restaurace Darwin Brasserie. To je luxusní výhled, to je masakr úplně. A všude palmy, ale předkrm, hlavní jídlo, desert, hodnotím špičkově. Špičkově, no. Ne, hele, ten výhled je to fakt úplně... Je to ještě lepší než včera ze Šardu. Akorát, že na Šardu měli teda na záchodech hezčí výhled. Teď jdu tady ze schůdku. No a tady vidíte prostě, jak to vypadá za mnou. Prostě neskutečný úplně. Úplně jako... No, tamhle, tady za mnou, tak tam je Tower Bridge. Takže asi nějak tak, no. A my se vlastně nacházíme na Sky Garden. Což vlastně znamená něco jako taková menší botanická zahrada. Je tu strašně moc stromů a různých jako věcí. A ale fakt úžasný. Jako nikdy jsem nebyl v ničem podobným. Jak vidíte za mnou krásný počasí. A teď se jdeme ještě kouknout ven tady. Jestli mě někdo pustí. Teď vám něco ukážu, ale to bude strašně zajímavý. Tamhle za mnou je budova Chart, kde jsme byli včera. Takže vlastně je to takhle naproti sobě a je to úplně amazing. Ale to je prostě Londýn. To prostě jinde na světě nezažiješ tady.